pánové, pozdravíme přítomné. Pěkný, pozdní podvečer. Překrásná podívaná. Páni popíjejí pálenku, piváři pivo, paní mámy potutelně pokukují po překrásných převlecích. Penzisti prokazatelně poklímbávají. Pořadatelé přivítávají pozdě příchozí. Problematičtí pubertáci potajmu pokuřují pod přístřežkem. Přidušeně pokašlávají, poškozují plíce. Prostě plesová pohoda. Přátelé, pořadatelé připravili pokrmy, pití, pečivo, pizzu plněnou povidlí, pyrohy, popcorn. Pomalej, píšu poznámky. Pardon. Prostějovské párky, pardubický perník, paseckou pálenku. Proto, přátelé, připravte prkenice. Prozíravě proinvestujte připravené peníze. Přijímáme 5 koruny, 50 koruny, 500. 5000 platí pouze pracháči. Pořadatelé posléze peněžité prostředky poctivě použijí pro řešení palčivých problémů. Postavení pastoráku, případně pomoc potřebným. Pokud prodělají, tak pořeší prd. Proto prosíme, přinesené ploskaně poschovávejte, případně poctivě podarujte po plese páteru Petrovi. Pořadatelé, připravte přepravky. Pokud přicházíte plesat, pamatujte pravidlo 5P. Pomoc, přátelství, podpora, péče, prevence. Přátelé, právě prevenci probereme poněkud podrobněji. Pijte pomalu, pravidelně, přiměřeně. Před půlnocí přestaňte. Pamatujte, pití prospívá pouze při požití podlimitního počtu panáků. Při překročení počtu pak po plese pobolívá palice. Předcházejte případnému posměchu přítomných. Pokrmy pojídejte postupně. Příklad. Předkrm, polévka, potom pivo, palačinky, pečený platýs, pikantule, pak panák, pivo, panák, pivo, panák, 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 počkat, panák, počkat, panák. Počkat, proč přerušuješ? Překročil spožadovaný podlimitní počet panáků. Povídá příklad, pazdřivče. Pravda, pravda, promiňte. Po přestávce pokračujeme podle původního plánu. Při příliš překotném pohybu po parketu patrně podklouznete. Proto před promenádou protáhněte patřičné partie, pomalu proplouvejte po parketu, piruety provádějte pouze pasivně. Pokud přesto přijde pád, postiženého pomalu pozvedněte, poskytněte první pomoc, případně paliativní péči. Poděkování pomáhající provádějte před povstalým publikem. Protokol případných poranění podávejte písemně po 15. prosinci. Pánové, prokazujte patřičnou pozornost partnerkám. Potřebují podporu, pochopení. Pochvalte příčes, podpatky, ponožky, paruku. Přidejte políbek, pohlazení, tuget Petr Klíčů. Přátelsky poplácavejte partnerku po pleci. Partnerky, pichlavé poznámky partnerů, pokorně přejděte. Pokračujte pochvalou počasí, pevných paží.
případně prázdné peněženky. Poříte partnerový petánk, plavecké brýle, ploutve. Plavecké ploutve. Pardon, přeřek. Pravášku. Plavecké ploutve, proteiny pro posílení postavy, případně praktickou příručku, přežití podnapilých poplese. Pánové, případné půtky, provokace, přejděte poklidně. Předvedeme pantomimický příklad. Parťáci, připravte předepsané pozice. Přiopitý Pepa, páchnoucí po pančované příkazské pálence, postrčí Pavla. Pavel předpokládá problém. Přemýšlí. Praštit Pepu po papuli. Příšerně podlá představa. Podá pokojně Pepovi pravici povídajíc. Příteli, poklábosíme, popijeme, probereme politiku. Poté převede pozornost překvapeného Pepy. Podívej, přišli partizáni, budeme pucovat pistole, pumy, pancéřové pěstí. Půvabná praporčice Pavlína přihřeje punč. Pepa přikývne, problém překonám. Přátelé, pozor! Padre Pedro přichází! Pěkně pozdravíme! 3, 4. Pozdrav pámbu! Právě provádíme preventivní přednášku. Působí pozitivně? No pravda, že přítomní pozorně poslouchají. Píší poznámky. Perem. Připravují požadované ploskany. Protestují. Případné protesty pokojně potlačíme. Padre, popovídáme? Pochopitelně. Polyžování probíhalo příjemně? Příjemně. Překrásné pahorky poskytovaly perfektní polyžování. Pokoje připravené? Pokoje pečlivě poklizené, peřiny polštáře přeprané, podlahy přepulírované, prostě paráda. Přijeli přátelé? Předevčírem přijeli Polančané, Příkažané, Prloviané, parašutisté. Prostě pořádná partia. Pražáci přijeli? Pražáky postihl průd. Pojetí plesnivé portorické pomeranče. Připravit pozor, pitonci! Padre, působí mi pokec. Posaďte. Přátelé, právě přichází povinnost poděkovat. Předně pánu. Poté poděkujme padre Petrovi. Připravuje prvopřijímající, pastorační pomocník, poskytuje poslední pomazání. Pomáhá potřebným, Poláků, Portugalců, Peršanů, potupeným Pražákům při průjmu. Působí pokorně, přirozeně, přívětivě. Potírá pesimisty, patolízaly, proutníky. Patologickým pomlouvačům přísně pohrozí pěstí. Podvodníky pleskne přes prsty. Povaleče přetáhne pantokem.
Potom poděkujme pořadatelům, přestože pracují, ples připravili pečlivě. Pohlídali pokojný průběh plesu, perfektně poskytli požadované podmínky. Přátelé, poděkujme příslušníkům policie. Proklepli podezřel. Propůjčili pendreti. Při opilí připravili převoz před příbytek. Přátelé, poděkujme popelářům. Propůjčili plastové popelnice. Plné? Prázdné, přirozeně. Poděkujme pracovníkům pěstitelských pálenic, pivovarů. Požárním preventistům, protože předcházejí požárům, povodním, přírodním pohromám. Poděkujme pracovníkům přírodních parků. Pomáhají přežít pandan, matušku, pavijánu, postřeleným pelikánu, otulným psům, promiňte, pláču. Prohánějí pytláky. Přátelé, poděkujeme psychologům, psychiatrům, pohřebákům, pekařům, pekařkám, pokrývačkám, programátorkám, pracovníkům pošty, prostě pracovníkům poctivých profesí. Pečka! Přátelé, poděkování patří přítomným párům. Vaříte pěkně. Pokračujte. Proto přejeme pěkné potančení, příjemné posezení, překrásné pobavení, prostě pěkný parní ples.